Takže zdravím všichni na vítejte u dalšího videa, dneska si zahrajeme speciální verzi Higher or Lower, jelikož jsou Vároce, jo, moment, jeden moment, nikam neodcházet, ok, nikam neodcházet, tak, prtele, proč mám vůbec sluchátka, můžete mi to někdo vysvětlit, když tahle hra nemá absolutně žádný zvuky, to už je takový zlozvyk, okej, okay, moment, o, o, a, uh není to až tak teplý, že jo. Ok, poslouchejte, ještě předtím, než vám to řeknu. My nemáme doma nic jiného. Ok, tohle je jediná věc, co doma máme. A to se aspoň trošičku přibližuje k... Ale ten zvuk od toho, jak to furt synka, to je hrozný, já se nemůžu soustředit, to je jediná věc, kterou tady máme, takže si na to zvykněte, jo, sová Vároce, šťast, šťastný a veselý, jdeme, jdeme, na, jdeme hočko ještě do hry. Ok, tak jo, co je populárnější, svíčky, anebo a, vánoční šunka, Uu. A jako upřímně, tady tohle je strašně dlouhý, to, mo Moc písmen, moc slov. <laughs> myslím si, že to nebude až tak populární. No! 90 tisíc, já jsem to věděl. Oh, Night Before Christmas. Oh, to nevím, to bude mě, určitě víc, je celkem populární tady tohle. 670 tisíc, ty jo. Kolik sobů má Santa Claus? A já si myslím, že tahle otázka v rozhodně bude. Já nevím, jestli bude populárnější. To je těžký. Tady tohle je hodně těžký, tohle bude, Jako určitě to bude dost, ale otázka je jestli to 670 tisíc dost. Myslím si, že jo. Proč by nebo. Jenom 33 tisíc, to nikoho nezajímá! What? Mě to třeba zajímalo, já bych to googlil, Ježíš, tak Santa dá oh, Ok, ok, tak jo, ještě jednou, já, já musím dát minimálně 10 tisíc sakrát. Takže ježíš má 1 500 000 vyhledávání měsíčně a Santa je reálný, má, já si myslím, že méně sakra, milion, 673k. Wow, ježiš, ne, když jsem z jumper z nebude mít moc, to je, já, já, já tohle nechci rozbít, jdeme dál, jdeme dál, what, milion dvěstěka, co? Um, dobrá. Vánoční světřík je očividně hodně populární. Každopádně, sám doma má 2 miliony, ty to vůbec neumírá. Viděli jste ten film mimochodem někdy, nebo tu sérii těch filmů? Jako 2 miliony je celkem solidní skóre, ale myslím si, že tohle je sakra, co to za, je tady tohle? 4 tisíce, to už pomalu lidi vyhledávají víc věra Google, ne? Ne? Mě to strašně zajímalo, schválně kolikrát, počkat, já, já, se podívám, kolikrát vyhledávají, já, si, já si musím tady zvednout ego, že jsem populárnější než 7 swans a swimming. Jo, moment. Zájem v průběhu času a tady mám 75. Já, já nevím, jestli tohle jsou procenta, ale předpokládám, že asi ne. Takže mě vyhledáváte 75krát za prosinec. Dobře, počkat, není tady sakra, aspoň trošku je konkrétnější číslo. Ale tady skoro nic není, ale asi 100krát jste mě googlili za, za, měsíc. Wow, ok, tak jo, beru to zpátky. <laughs> Jdeme radši dál. Vánoční vtipy. Ty rozhodně musí být povolání, sakra, co není populárnější. 550 tisíc. Cože, viděli jste tenhle film? Počkat, já se skválně jenom podívám v něco co tenhle film je zač. Protože já jsem tenhle film asi neviděl. Vánoce na ruby, jako něco mi to říká, ale asi jsem ho neviděl, ježíš. Já se bojím tady cokoliv říkat, protože není úplně jazyč, tady budou lidi, oh God, ty, ty jsi, neviděl Vánoce na ruby? Jak si můžeš dovolit nosit tady tohle kokotinu na svý hlavě, že jsi neviděl jsi na film? Tohle je tradice. Má to 53%, takže to bude mén, méně populární. Oh, díky bohu. 368, máme 3 skóre. Konečně, já jsme trošku se tady daří odpočet Vánoc. Oh, ne, já nevím, já se strašně bojím. Já, já nevím, jestli toho zrna lidi by googlili. Nebude to populárnější, nebude, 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 bylo do prda. Dáme aspoň jednou víc než 4 score. Já, já odmítám jít pryč, pokud nebudu mít minimálně víc než tak, kolik 7. 7 je taková krásná klasika. Ebenz, ještě již to bude mít určitě víc. Já, já to neznám, ale 27 tisíc je strašně málo. Oh! Dobrá, ještě jednou. Christmas pudding, Tyjo, to jo, je strašný mím tady tohle. Jenom 240 tisíc, co? O tom se lidi učí ve škole! To je tak strašně populární! Wow, Vánoční strojek má 3 miliony vyhledávání. To rozhodně nemáš na to, kámo. Spadni v rozhodně na zem, jo? 3 miliony. <hýdělány> to určitě ne. A uh, to nebude mít čestetka. Tohle na 100%, to, to nemůže mít. No, vidíme, 70 tisíc. Um, bude to vyšší? Ne. 260! Dv kámo, můžeš mi vysvětlit? Proč dáváte? Do do téhle hry něco, co má vyhledáváno 260. Počkat, to bych tam mohl být teoreticky. Já mám se to vyhledávání, já se k tomu úplně vylížím. Myslíš, že to Rudolf by mohl mít více než miliona a půl? Já tomu věřím, kam Rudolf nesklamě, mě, dopršec. Proč? Proč máš tak málo, Rudolfe? Já jsem ti věřil. Špatný Santa, OK, tak tohle bude mít víc. Dobrá, jdeme dál, jdeme dál. Jdeme se, se soustředit. Já Vánocím rozumím, OK. Víte proč? Protože mám tady tohle na, tady tohle na hlavě. To mě automaticky dělá s dělaným. Nutcracker, to nebude mět tolik. Wow, 670! Dobře, a uh, Home Alone rozhodně, Počkat, to si děláš prdo. Home Alone má sem od sebe 3 miliony vyhledávání, ale Home Alone 2 má 30k. Wow, dobrá, takže to, tohle vím na 100%. Počkat, ne, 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 nepsal se tam náhodou předtím milion 500. 000? A jo, ne, to byl, to byl Ježíš. Dobrá, tak nic. Jack Frost, myslím si, že nebude mít víc. uh, okej, okay, úplně hodně, hodně těsně. Loneliness. Uh, já si myslím, že to by to taky nemusel mít víc. Dobrý, v pohodě, v pohodě, máme tři skóre, daří se nám sníh, Ježí, že si sníh bude mít méně, Milion a půl. Mm, jdeme do toho. Maldwine. Oh. Myslíš, že svařák bude mít víc? Já si netroufám teďka říct. O, oh, to se rýmovalo. Všimli jste si to? Mm, to je ten vrozený talent. <laughs> OK, 360 tisíc nemůže to být rozhodně víc. Santa rozhodně má víc, kámo. Milion 800 k To je šílený, jak je roz, rozrostlý Rockefeller Christmas tree. A tady není, to není jenom vyloženě vánoční stromek. Tady jsou nějaký přidaný slovíčka. Já to beru z takový ty logický stránky. Já vím, že to je hrozný, že jsem youtuber a logika, to, to nejde moc toho hromady, ale to je jedno. Tady tohle, tady tohle rozhodně nebude mít milion 800 tisíc. Zase tady, já na svoje rohy, na, bych saděl, <laughs> že tohle má mí. Já se nezáž, říká. OK, Jingle Bells, to musí mít víc, že to zná každý, kdo tohle, já, já se ani nechci ptát, jestli tohle znáte, to je jasný, že tohle znáte. Bílý Vánoce, to nebude jen víc. Nemůže to. Milion! Wow, ale už mám devět. U devět skore. já si tady věřím, Krampus. Um... Hmm, já nevím, já tohle neznám, já jsem se na tohle nedíval. Ok, já vím, že moje angličtina je špatná, ale já bych v životě neřekl, že čert bude mít 10 milionů vyhledávání. Co to je? To je tak strašně. A mě padají teďka rohy. Uvědomte si, že čert má víc vyhledávání. Než Santa Claus, to je hrozný. Proč to lidi tak strašně vyhledávají? Dobře, já bych, já bych asi taky, kdybych byl menší, tak abych taky vyhledával čerta. Já to, to, vám říkám na rovinu. To je první věc, kterou bych asi vyhledával, abych zjistil, se jestli do dárky, anebo ne. Jak pověsit vánoční světla? To nebude mít víc. To nemůže mít víc 22 tisíc, já jsem to věděl. Rodinné setkání, to musí mít rozhodně víc 22 tisíc, je strašně málo. What? 18. Všechno, co chci, na Vánoce zeždy, vždy. A můj bože. Dobrá, a jdeme, určitě to bude mít míň, sakra. Milion 200 tisíc, to to jsou tak strašně starý songy. To je třeba, jak třeba tenhle song se po dlouhou dobu stále drží, jako jeden z nejsledovanějších songů a jeden z nejvíc mainstreamových songů na Vánoce po takhle dlouhé době bych nikdy neřekl, že to tak může vydržet. Sakra, taky bych mohl začít nějaký vánoční zpěv, ne? myslíte, že by to byl dobrý nápad? Sakra, jsem byl vždycky dobrý pěvec. Na základ jsem si se měl dvojku ze zpívání, ale to nebylo kvůli tomu, že já jsem byl špatný zpěvák, OK? Učitelka akorát nerozuměla mimo vnitřnímu talentu na zpívání. A možná M možná jsem nebyl až tak dobrý, ale já si to nepřiznám. Já jsem byl nejlepší. Mamka mě vždycky říká, že on dobře, mě to, bylo, mě by to stačilo. Štědrý večer musí mít na 100% víc než osel. Proč by mělo míň? Prosím, ať to má víc. Prosím. O, oh, 673, já jsem to věděl. O, oh, vánoční. Ne, to nemůže mít víc. Nemůže to. Ono to má víc než Váno... štědrý večer, co? Když to je ta nejdůležitější věc, no i když vlastně v Americe až tak moc ne, že. No u mě. O, oh, tady tohle blicen. Oh, jako tady blicen. O, oh, jenom 1600. OK, tady na 100%, 4400, vidíte, to ty, už to rozumím, už se do toho dostávám. OK, a banky budou mít, to musí mít víc, když to je, to je mainstream. Emanuel, hej, bude mít víc. Jo, má víc, já jsem to věděl. Ne, nevěděl, OK. Oh. Já mám pocit, že to je taková ta hidden, takový ten hidden viral, jo, tady tohle. A ne, není to jeden virál. Každopádně ode mě to bude dneska oficiálně všechno, takže díky moc, že jste se dívali, přeji vám krásný Vánoce, doufám, že strávíte s rodinou, doufám, že dostanete spoustu dárků a dárky, které jste si přáli. Já jsem si na Vánoce přál Ferrari, doufám, že mě to herdě a splní. <laughs> ne, ale teďka seriózně, doufám, že si užijete svátky. Já udělám maximum pro to, abych vydával aspoň nějaký videa, který budou mít něco společného s Vánoce, ale věřte mi, že to někdy je trošku větší problém. No, jistě tady nebudu řešit. Díky moc ještě jednou, jestli vám tady tohle video líbilo, určitě můžete nechat znovu, že budu si to moc vážit a. Budu se na vás opět těšit u dalšího videa. Teď zatím čau!